Dámy a pánové, nemá cenu se holedbat nějakým hurá vlastenectvím, a nechat se tím vším těmi líbivými hesly zaslepit. Musíme deportovat všechny přivandrovalce na sever Afriky a na Blízký východ. Lodě potápět a na jižní hranice Evropské unie na klást miny. Musíme zabránit tomu, aby nás Německo a Francie zavlekli do nového Mnichova, tentokrát s nálepkou návrat nežádoucí, protože organizovaná vlna přivandrovalců má jediný cíl – genocidu nás všech. Musíme přehodnotit přístup i k tzv. sluníčkářům, Páté koloně přivandrovalců a vlasti zrádců, kteří jenom předstírají, že pomáhají přivandrovalcům, ale pomáhají především sami sobě, protože ten penězovo do jejich kapes je opravdu vydatný. A pro tak snadnou obživu klidně obětují životy nás všech. Masakr v Nis, jatka v německém vlaku, používání nožek k výchově v duchu islámu. Islámský fašismus zachvacuje Evropu a na jihu se již přímo formuje první fašistický stát, a tím je Turecko. Jde o naše přežití. Přivandrovalci nás chtějí zotročit nebo vyhubit. Teď je jediná otázka. Buď zvítězíme my, nebo zvítězí oni. Jiné řešení není. Válka již vypukla. A v této válce. Si to musíme vyřídit nejenom s přivandrovalci, ale také s podstatou problému. To, že přivandrovalickou vlnu přeci někdo vyvolal, někdo ji organizuje, někdo ji financuje. A na toho se musíme soustředit i hned poté, co se zbavíme všech přivandrovalců. To je jediné řešení.